Myslím si, že ten zápas jsme odehráli dobře celý, prostě tam přišla jedna chyba akorát, která nás mohla potopit, ale to je prostě fotbal, to se stane. Ale myslím si, že ten zápas jsme odehráli kvalitně, měli jsme víc šancí, víc ze hry, ale prostě do toho jejich systému se dostává špatně, oni hrajou na pět obránců, bránili vlastně skoro u vápna v 9 lidech, takže těžký, hodně těžký zápas. Ale byla to aj zkouška možno takých nervů, alebo celého toho nastavení, v jakom ten tým je, lebo už tých minút ubúdalo naozaj a stále sme prehrávali 0-1. Jo, je to pravda, pak vlastne Kaši si udělal takovou akci, vlastne kdy si to vyvez, rozdal si to do lejny, narazil si tam s Paušou, myslím, že mu to dával zpátky a parádně to uklitil, takže myslím si, že to nás nakoplo a pomohlo nám to k tomu prostě hned k druhému gólu vlastně, i když to zase byla jejich chyba, ale tak je prostě fotbal, když za tím půjdete, tak třeba to vyjde a Erik za tím šel a pak si dal gól z toho. To bylo super. Ako si vnímal a užíval si tú atmosféru aj po tom druhom gole a vlastne už to potom išlo do konca zápasu aj po zápase? Tak je to super, my ty lidi určite cítime, když takhle přijdu ve veľkým počtu. Myslím, doufám, že z toho máme nejakou jakoby my zásluhu, že chodí ty lidi, že vyhrávame nebo se nám daří uhrávať nejaké dobrý výsledky a môžeme im to nejak vrátiť takhle na tom hřišti za to, že chodí a i nás môžu takhle dotáhnout k tomu prostě výkonu, že se nevzdáme až do konca a otočíme i takovýhle zápas. Nič nie je ešte samozrejme vybavené, ale momentálne tá situácia je výborná, pretože sme na čele skupiny, Bazil nakoniec len remizoval doma so Žalgirisom, takže ako to celé vnímaš? Ja si myslím, že sa musíme sústrediť na sebe a ten poslední zápas odehrát proste tak, jak kdyby nám šlo o krk a nekoukať na ostatní týmy. Máme to teďka my v rukách a môžeme si to uhrát sami už, takže když tam zvítězíme nebo uhrajeme dobrý výsledek, prostě tak je to na nás vlastně, nemusíme koukat na ostatní, takže si myslím, že do toho zápasu musíme jít naplno a snažit se tam vyhrát. Je to teďka super vlastně, protože fakt je nám teďka jedno, kdo toho gola dá, vidíte, že teďka tam prostě si naběh Guram, dali jsme gola a všichni byli nejšťastnější, prostě je vidět, že ten tým si sedá, prostě bojujeme za sebe a i když ten výsledek je nepříznivý nebo se udělá nějaká chyba, tak je vidět prostě, že si navzájem věříme a umíme za sebe zamakat, aby jsme prostě ten zápas otočili.